Tak malé upozornění, dneska nepůjde o žádný medailon. Já jsem soukromá návštěva, prosím. No ten medailon možná domluvíme. Ale opatrnosti nikdy nezbývá. Ten pán totiž, ten si nedává před pusu servítek, abyste to věděli dopředu. Lucinář, kdo zase otravuje? To jsem já, Pepíku. Lucinál. Ahoj. Nazdár. Co je? Ty nemáš radost? Já hroznou. Po šestý už jsem tady a prvně seš doma. Já mám radost, ale není to na mě vidět. Pojď dál. A zavři zase. Jo. Tak pojď dál, tadyhle se sedni. Jo. Takže teď jsme u tebe přímo v ateliéru u mistra, že jo? Jo, tohle je ateliér, studovna, pracovna, přijímací salon, ložnice a tak dále, tak vidíš, že v tolika místnostech nemůžu uklízet tady. Mám se přezout, Pepo? Ani nemusíš. Ne. Není bláto žádný, veň. Jo, tak dobrý. Podívej se. Ty jsi se neválel nikde, že jo? No, pochopitelně. Podívej se, já, když jsem jako nevrle, jak jsem přišel, ale abych ti to vysvětlil, proč jsem tady, víš? Tak jednak jde o ten portrét, co si myslí byl, před lety. Pomalu penze na krku a portrét žádný. Všechno bude, než půjdeš do té penze, hotovka. A druhá věc je ten, musíme domluvit ten medailon, jak to budeme vlastně dělat. No jo, ten medailonek, že jo? No já vím, no tak teď se tím no, nebudeme zrušovat, člověče, to jsou, já to koukám jak bláze na ty obrazy. Co je tamhle to? To je ženy ve spolupráci s policií pronásledují Dona Juana. Ten se schovává tamhle. To je ten kostičkovaný, jo? Pravodole, jo. Pepíku, a co je tamhle ten velký obraz? To je za 5:12 neboli 20. století. Jo, jo. No jo, ale bys mě měl udělat takový výklad, jako co tím mistr chtěl říct. No tak to je takový souhrn absurdností ze života. Mm. Například už veřejný dům, tam je takový hotel, že jo, to je absurdnost. No úplná. No a teď ty dámy vykopli toho pána z okna, on letí dolů. Jo, ten jak má tu cedulku, jo? No, no, a jelikož je nějaký zamilovaný nebo co, tak místo, aby byl otrávený na ty dámy, tak drží v ruce ceduly pryč s gravitací, protože... Jakože to ta gravitace zamilovala. A nebejt ty gravitace, tak by se vznášel, že jo? Tohle je taky zajímavý, to s tím lvem, co to je? No, to je Rudolf II. Přihlíží zápasu s lvem. To si objednali pro Montreal na výstavu a ještě jeden obraz Faustův dům vevnitř, který já jsem nazval potom akademik doktor Faust CCS, jmenován zasloužilý. Jo, jo. No, to oni objednali a ty obrazy se jim tak líbily, že objednali ještě třetí obraz. A to bylo co? Rudolf II. Z alchymisty ve Zlaté uličce. Ten si taky udělal, jo? Ten jsem taky udělal, takže měli tři obrazy. Jo. Pak přišla komise výtvarníků, subkomise, nadkomise a podkomise a vzali jenom ten třetí obraz. Proč? On byl nejmenší a tím pádem taky nejlacinější. Takže ty dva ti zůstali? I mi zůstali a já jsem rád, že mi zůstali. Hmm. No a ten třetí obraz se nachází na Novém Foundlandě, nebo jak se to čte? Přímo teda tam. Přímo tam, protože nějaký pán odtamtad si ho koupil, ten obraz. Za kolik nevím. Tak tohle je zase jako spíš, že se vracím k tomu medailonu, víš. Tak ty jsi chtěl být malíř nebo herec, nebo jak to vlastně bylo? Jako děcko jsem chtěl být Mikulášem Alšem. Taky dobrý. Slavikář a tak dále. Jo. Jako větší děcko jsem chtěl být Haroldem Lloydem. Protože to jsi měl z Grotese. Se chodilo na biograf. Hmm. No a jako dospívající děcko jsem se rozhodl, že budu profesorem kreslení. Hmm. Protože jednak to byl předmět, z kterého jediného jsem měl jednotku. A za druhý ten život profesorský se mi zdál docela dobrý kvůli těm prázdninám. 2 měsíce, Velikonoce, Vánoce, svátky. No, no vidíš, to všecko jako... A pro tebe ten volný čas, to je jako alfa omega. To já považuji za vůbec nejcennější věc v životě lidském. Já už myslím, že se podávat nic nebude a ty hned flašku celou. Tak nalej, no. Nemocné. No, já tě budu šetřit, neboj se. Jo. Všimni si toho
bontónu, který dodržuju. Já už to říkal předem, že u tebe bude všecko komilfo. Taky tady mám korek, vidíš to. No, no ano, to je tak trošku veritasu nemůže škodit ve víně. No. No tak jak to bylo teda na té škole? Ty jsi se dal zapsat na vysokou školu? No tak na té škole se kreslili jednak krychle, koule, kosoštverce, kosodelníky, jehlanovitýho, komolí kužele a takový věci. Pak se tam kreslili dětkové a báby, portréty. Nebo Joža Mrázek Hořický v šatech. Nebo nahej. Nebo, nahej, nebo dámy typu, jak říká Eduard Kohout, kredenciózní tedy. To říká hezky, on říká, byla dáma, byla mírně kredenciózní. No a pak k tomu se ještě musel studovat zeměpis a tam třeba nějaký profesor mi dokazoval asi 6 týdnů, že trojúhelník má 3 úhly, kvůli nějaké kartografii. Tak to jsem taky si řekl, tohle já vlastně nikdy nepochopím. No a... A tak si začal na tu školu tak trošku zanevírat. A mimo to já jsem od mládí jezdil do Osvobozeného divadla na Vlastu Buriana a teď jako student jsem začal chodit po všech divadlech a říkal jsem si, já budu radši hercem. Tak jsem se zjistil, jak to dělá, jak se to dělá. Jo. To se musí na konzervatoř a tam se dělá zkouška. Tak jsem se naučil prvně v životě 2 básničky. Balada o očích Topičových a Křest svatýho Vladimíra zpěv druhý. Úplně z paměti. Úplně z paměti. To jsem tam odříkal s veškerým, teda, co se, dal jsem do toho, co ve mně bylo všecko. Propál jsi se? No a oni chtěli ještě nějakou roli, já jsem nic neuměl, tak mi řekli, ať se přijdu za týden zeptat. A teď byl strašný týden, protože v té škole už jsem jednoho profesora někam poslal. Přímo tam teda. Takže jsem si říkal, jak já tady budu pokračovat. No ale ku podivu tedy po týdnu oni mi řekli, že jsem přijat. A tak jsi se stal řádným posluchačem Pražské konzervatoře. Což byl konec tamtoho studia, nastalo nové a... Teď jsem tady, prosím, jako ty a tak dále. No, no. Hele, ale my jsme to zamluvili s tím portrétem. Prosím tě, máš už aspoň skicu nebo něco tak jako málo? Udělám. Pojď. Tak dáme si 1/4. Vína, jo? Tadyhle papírovou. Aha. Tak, tadyhle štětečky máme. Jo. Tak ty by si byl nejlepší korunní princ. Arcivé voda. A nebo levoboček arcivé a voda. A jeho levoboček, ale zásadně svou sama. Jo, jo, jo. Tak. Tak teďka, tak abych se tě, aby si dobře viděl. Drž. Jo. Tadyhle, takhle, tak. Tak. A to musí být dřív na obličej, ne na papír. Ne, já už tě budu mít ve oku, rozumíš? Jo, tady, jo, jo. To dáme takhle. Tak to jo. No, no ale taky kotletář, víš, budeš tadyhle, no. Kotlety, jo. Tak počkej. Takhle. Takhle, aha. Oni to nosili. Jo. Tak. Ještě druhou, jo. Ještě druhou. No. To nesmíme šetřit barvama, když jako chceme. Tak. Být umělci, jo. Tak, no a... Tady to bude taky, samozřejmě. No. Jo, jo, no, dobrý. No. Vypadá to dobře? Vypadá to dobře. To chtěl nějaký metal, ale... Víš, že... To je dobrý nápad. Taký metal. Tak metály. Takhle. Těch sem dáme více, no. Mám to, že takhle. Víš, že ty bys byl taky dobrý upír. A či takhle, jo? No to je báječný. Ovšem, bez fousu. Jo, tak počkej, to já si umím sám v koupelně. To je dobrý. Stejně si mě tady zdržoval a ty zuby si nech vytrhnout. Já už vím, jak to vypadá. Tak, Pepo, levoboček i pravoboček už jsou pryč. Obličejček jako panenka a ty se neruš. Maluj, maluj, ukáž, maluj, maluj. Ta pleť, víš? Aha. Pepíku, viděl jsi někdy v televizi ten pořad, jak začínali? Jo, já to jednou asi nebo dvakrát viděl. Jo. Ale poslouchej, nejsem já na to ještě moc mladý, na takový věci. No to se nedělá jenom se starýma, prosím tě. To se dělá i s mladýma. Teď
Teď třeba budu dělat celou Šárkovou, nebo ještě s mladšíma, Luba Hermanová a tak. A neměli bychom ještě pár let počkat s tím? No já myslím, že ne, že ty dost pamatuješ přece. No tak podívej se, víš, jak to uděláme. Ty přijedeš do té Příbramě, já tam zatím něco sfouknu s tím portrétem, jo. A zároveň se domluvíme na tom medailonu, víš? Co říkáš? No? Tak ahoj, Pepiku. Ahoj, ahoj. Máš ahoj. Mě tady. Jak jsi daleko s tím portrétem? Právě mám za sebou dokončovací práce. Prosím. No? No? Co tomu říkáš? No, pěkný. Ale proč tak tupě civin? Už jsi se někdy díval do zrcadla? Jo. A teď se díváš na mě. No? Vždyť je to přesně ono. Tohle? No, a jinak se musíš obrátit na nechlebu, nebo radši se dej vyfotografovat. Víš? No prosím, prosím, jsi umělec, máš na to právo se vyjadřovat, jak chceš. A prosím tě, co to má být, tohleto tady ty rozestavený a rozvěšený obrazy? No hochu, já je suším. Sušíš? Aby se nerozmazali, víš? Aha. No. A to já jako taky budu viset, jo? Samozřejmě, to je tak, hotový. Tak prosím, nějaký čestný místo, jo? Tadyhle. Dobrý, ne? Pepíku, jak jsi se rozhodl s tím medailonkem? Uděláme ale, to nebo ne? To uděláme, samozřejmě, ale teď mám moc práce, víš, teď to nepůjde. No ne, já jsem nemyslel teď, chraň pánbu, ale... popovídat, to si o tom můžeme. Podržíme palet. Jak se to drží, takhle nebo? Takhle. Jo. Tak popovídat, to bychom si o tom mohli, jo? Počkej. Takhle trochu, ty neumíš ani paletu držet. Ty můžeš být jenom herce. No jo, no. Hele, kde jsme to přestali u tebe v tom bytě? Jo. Jo, jak jsi prospíval na konzervatoři? No, napřed mě chtěli vyhodit, to je asi normál. Tak během půl roku. Tak jsem se naučil brečet, básničky, recitovat a dávali mě za vzor. To brečení, to se ti hodí, viď? Teď si s tím užiješ celý život do těch rolí. No a kde jsi byl po absolutoriu? Pak jsem byl u divadla na Kladně. Jo. Tam byli Holub, co je teďko v Ostravě, a Foustková. Karel Pech tam byl, co nás učí slušnému chování. Ty jsi mu tam dával základy, jo? On to teď učí nás všechny. A Kotapiš tam byl. No, a pak jsi šel? Pak jsem šel na Východočeským. Jo, počkej, u Východočeského byla Foustková a Brňáci tam byli. Koukal, Navrátil, Dadák, Bulejko. No a pak byla Heidrichiáda, zavřeli divadla. A já jsem šel dělat figuranta na měření vltavských profilů. S tyčkou takhle jsem chodil, víš. Vidíš, kdybys byl u toho zůstal. Krásný zaměstnání. Tak si nemusel dneska malovat, hrát do biografu. A mohl si být nejmín kapitánem na vltavském parníku. No a pak mi dali nabídku do Plzně, abych hostoval. Co jsi tam dělal? Před slunce západem, Klamrota. Tam zase byl Horníček, Pavlík, Zemánek, Medzická. No a pak jsem šel do Prahy a pak definitivně zavřeli divadla. Němci. Jo. No a to bylo až do konce války. A já jsem šel domů, mamince, a začal jsem malovat. Ve dne v noci jsem maloval. A už tenkrát byli takový šílenci, kteří to kupovali. Jako jeden z nich třeba pan Evžen Sokolovský, nyní režisér. Televizní známý, že jo? Jo, ten má sbírku od tebe, jo? Jo. Tak to je taky jako všichni režiséři, už tenkrát byl cvoklej, jo? No a když má to dneska doma ty moje prvotiny, jednou bych to rád viděl taky. A jak vypadaly ty tvoje prvotiny? No tak podívej, já jsem začal malovat jako moderně, že jo? Heleď, držíš to čím dál hůř, sedni si radši. Tak já si sednu. Tak ty prvotiny, jak vypadaly, no? Tak začal jsem jako Picasso, Fila, Špála. Jo. Od pana Zrzavýho jsem si učil část Benátek, od Tichýho jsem si učoval Cirkusáky, že jo. No a... Máš něco z toho? Jo, z těch prvotin mám, ale to už je zase, to už není jako po nich, to už jsem zase začal nacházet, tohle je taková hostina.
Vidíš, co je tady ještě mnich? To je hezký, ale... Tři sestry, a ten byl vlastně původně jeden veliký obraz, který je rozstřihaný. No a tadyhle třeba jezdeček uhání krajinou. Je tadyhle ten jezdeček, jo? Hmm. A tedy mistře, jak jste se dopracoval svého vlastního výrazu, to bych chtěl slyšet. No tak mě nejvíc tedy fascinoval Henri Rousseau, že jo, autoportrét. No a taková ta zírající figura, tupě, tak jsem začal dělat takový figuríny a dával jsem je do uniform nebo do černých oděvů s cylindrama a buzinkama. Vyznamenával jsem ty uniformovaný metálama a zíralo to a hledal jsem takovou v tom určitou absurdnost, která u toho Rousseaua taky byla. No a snažil jsem se jako dělat to postup, no a tím jsem si jaksi vybudoval takový nějaký jako styl, že jo. Dalo by se říct teda těm, co to tedy uznávají, je to styl, že jo. A zákony naivního malířství? Zákony jsou u toho takový, to je veliká výhoda, že to žádný zákony nemá. Tam se každý řídí svou fantazií a může si dělat, co chce, může se vyfláknout na perspektivu, prostě... Svobodný jak co umíš, ano. A počkej, líbí se to? No tak 20 let o tom nikdo nevěděl a teď je o to dost veliký zájem, tedy relativně. Že? A Pepo, kam tě tyhle ty kunzhistorici, kam tě řadě jako malíře? No tak oni říkali, že jsem jako, dali mě mezi naivisty, že jo? No ale já jsem si říkal, já tak naivní nejsem, takže vím, že to je jako modní záležitost, teď ty naivisti, takže po nich musí přijít nějaký neonaivismus. A protože já jsem vždycky ještě o 50. dopředu, tak já dělám sir neonaivismus. Ten přijde až potom neonaivismu, ale já už dávno jako budu vedoucí toho všeho. Zkrátka nebejt mě, tak to nezačalo. A co vaše skupina? Naše skupina, to jsem já a potom já a Hlinomas a já. No a proto jsme naprosto jednotní ve všech názorech. A když je měníme, tak co já řeknu, to platí. A samozřejmě přijímám nový členy. Takže Pepíku, já bych se mohl přihlásit, viď? Nebyl by si první. Už se jich hlásilo víc. Všem jsem řekl, dobře, jste členem skupiny, ale příspěvky platíme každý sám sobě. Nemusíme se znát a nemusíme si ukazovat, co kdo maluje. To je každýho věc. Heleď, a tohleto bych tě prosil, kdyby si potom mohl si pamatovat a to dáme do toho medailonu, víš? Jo, to jo, a ten obrázek, ten mi dej. No počkej, ten ještě není suchej. Podívej se, přijď za mnou do Prahy, obrázek bude suchej, já ti ho dám a uděláme taky ten medailon. Přitom. Víš? Takhle vzniká naivní krajina, víš? Mm-hmm. Ahoj, Pepulínku. Ahoj. No, já už jsem tady zas. A sice kvůli vám tomu medailonečku. Kvůli medailonečku. No. No ale já jsem se rozehrál, já už 4 hodiny tady válím. To ti nestačí? Já od toho nemůžu teď kočet. Musíme to odložit. Pepíku, ty jsi někde učil? Ne, já jsem se přes Bajerovku nikdy nedostal, taky prstoklad neumím a nic takovýho. Znot neumím hrát. Já jsem po tátovi zdědil sluch takový, že slyším muziku rozloženě. No a to, co jsem slyšel, to jsem hrál a nebyl jsem schopen používat nesprávných akordů. Čili to je od pana Boha, víte, jak se říká. Takový jsem měl jako tohle. A kterou muziku máš nejradši? No tak, když bych opomenul muziku vůbec, jako to je znešená věc strašně, ale já mám nejradši takhle Fitzgeraldku, Armstronga, Voskovec, Verich a Ježek. Jo. Oni první zpívali jazzově česky. Oni dělali synkopičky, vyráželi slabiky patřiční. Mezi náma, a tomu neříkej. To byla slabá stránka u Hordička. Tohle mu nešlo teda. Jo, no jinak teda všecka jinak, tě... prosím. No. Tak prosím tě,
Zarej mi něco. No. Pojď vedle, popovídáme si. Jak chceš, no. Dobrý, ne? No, zdali, to víš. Tyhle ty evergreeny, ty písničky našeho mládí, to je ohromný. Pepíku, počkej, ale jak jsi se dostal vůbec k té svý druhé profesi, k tomu filmování? No, přes divadlo. Po válce jsem byl na Kladně, potom jsem byl v realistickém. Že to pak... jsem ani nevěděl, tohle. No, pak jsem byl v satyře. A pak nás Honzo vzal do Národního divadla, teda... mě Kopeckýho horníčka z té satyry, kde se to vystřídalo všecko. A po roce nás zase vyhodili. Tedy mě, Kopeckýho, Moučku, takže on jich tam vzal víc, od někoho taky. No a tím, jak jsme byli najednou takhle, kde nic tu nic, tak já jsem byl na volné noze a to bylo nejkrásnější, poněvadž jsem se živil všelijak tuhle a tamhle a to jde. No, a jak teda s tím filmováním, počkej, která byla tvoje první filmová role, pamatuješ se na ten film? No, ne? To byla role jako Řement. Jo. Uniforma, jo. Knoflíky nablejskaný, botičky vypucovaný. Přišel jsem, sklamul jsem kufry, položil psaní, sklamul kufry, odchod. To bylo celý? Celý. No, to se stydět nemusíš, vidíš, jo, já takovouhle příležitost u filmu ještě neměl. Já se přimluvím, já ti to zařídím. Jo. Psaní se nosí furt tam. Já vím, zjistí na Barandov a no, Barandov a doporatelný můžeš jako. No. No, na některý ty role se pamatuju, třeba si dělal, vím, že si dělal Palivce ve Švejkovi. Ve Švejkovi nebo v Limonádníku toho Grimpa. To se mě dodnes vyptávají ty housle, jak, z čeho byly jako. A... no a potom jsem dělal Čintamani a podvodníka. Hmm. A pak jsem dělal jenom vodníka už, jsem byl celý zelený. Dělal... a opera, já jsem tímhle hlasem přespíval celého toho vodníka. To jsem a věříš, že dodnes maminky straší tím vodníkem děti? To jsem se musel celý naučit z magnetofonu a tímhle hlasem to dělat, jako že zpívám. No to by to přece nedělalo potíže, ty jsi naturálně muzikální. Samozřejmě. To já bych mohl mít hlas, já můžu okamžitě zpívat. A dneska? Co děláš? Teď momentálně. No tak teď momentálně běží v biografech Psi a lidi. Jsem neviděl, to je jedno. No. Čintamani a podvodník, ne, to bylo tenkrát, počkej, Psi a lidi a Pět mužů a jedno srdce. Režiséři Šorm a Matějovský. A ty děláš těch Pět mužů nebo jednoho muže, nebo to srdce, nebo o čem to je? Já tam dělám takovýho, co vozí ty nemocní na tu operaci. To je nepříjemný. A mám tam všelijaký sny a vždycky ten můj sen jako se tam zrealizuje. Já si představuju, že jsem všelijakýma jinýma. A nějak to souvisí s tím životem těch doktorů. No, tak je to takovej středometrážní film, trvá to jenom hodinu a něco. A hlavně je tam operace srdce. Tak mě by ten film, to by docela jako šlo, ale když jsem ho viděl, tak já... dost dobře nesnáším, když tam operujou to srdce, oni to naříznou tu kůži od klopy a ty tam píchají do toho organismu. Je, to bych taky ne. Já musím zavřít oči a vždycky jedním okem se takhle kouknu, jestli to tam je ještě konec, je. A když to skončí, tak zase sleduju ten film. Na, pro mě je to drasťák. Jo. No a co teď poběží v biografe novýho? Co děláš? No tak ještě neběží, to jsem dělal Sherlocka Holmese. A teď točíš něco? Teď se uvidí, co přijde. Jo. Hele, já bych okolo toho dlouho nechodil. Tak v tomhle pořadu, když jsi to konečně viděl, jsi říkal, tak v tom je zvyk, že vždycky se dá do placu taková nějaká historka, víš, že zákulisí legrácká nějaká. Tak těch já můžu spoustu. No já nemyslím zase. Teď, to ne, Pepíku. Až budeme potom ten Mirelonek dělat, dobře, víš, tak dobře. Aby jsi to nechal projít hlavou dopředu. Jo, a potom... já si to nechám projít hlavou a pak... to předvedu a uvidím. A o čem by to tak mohlo být třeba? Třeba vzpomínka na Vlastu Buriana. Výborně. Jo. To byl zvláštní člověk, ten Burian. Oni nám dali text. Řekli, jmenovalo se to Srážka vlaku.
A řekli, že Burian to bude režírovat, tak jsme se šli na tu první zkoušku. Přečetli jsme to a on mi povídá... Víc to zkoušet nebudem. To by bylo přeskoušený. My na to vlítnem jako namydlený blesk a povídá Pepíku. Ty budeš tadyhle sedět za tím stolem a ten text máš napsaný, tady tu roli můžeš mít přece, protože tady máš stejně spoustu lejster. A aby to nevypadalo nějak blbě, tak ten balda ti sem tam něco hodí. Tady paní Adamová, zkušená herečka, si s tím poradí, že jo? No a já tam potom vlítnu jako namydlený blesk. No a druhý den jsme se sešli a on nám pořád vyprávěl příhody ze života, my jsme zvali smíchem. A to bylo takový úplně zvláštní, protože tam byl sbor, který začínal tím, že já jsem říkal, vaše kurikulum víte, a on říkal, nevím, a já jsem říkal, co nevíte, a on říkal, to kurikulum. No tak, já povídám, to znamená, kde jste se narodil, a on povídá, na panství knížete Hohenlohe. A povídám, Hohenlohe, povídám, Hohenlohe. Povídám, Hohenlohe. A on začal zpívat, Hohenlohe. Já jsem se přidal druhý hlas, Hoza Maška přiběh, dělal třetí hlas a tenhle ten sbor jsme jedině zkoušeli denně. Takže to jsme měli sespívaný jako terčet, úplně báječně. No a až do premiéry jsme vůbec skutečně neskoušeli. A když byla ta premiéra, tak já tam mám s tou Adamovou takovou scénu, že... jí jako přiznám, že byla poškozená při tom všem. Při té srážce vlaku. Při té srážce vlaku. A dám jí jako poukázku, že jí vyplatí ty prachy a jemu to jako neuznám, ale ono se nakonec ukáže, že on tam vůbec nebyl při tom. No a vypadalo to tak, že já jsem měl předtím takovou scénu, Že s tou Adamovou tam laškuju a dělám všelijaký věci. Prostě po ní jdu, že jo. A ona se chechtá, že jo, pskotačíme tam všelijak. A když to děláme při té premiéře, tak já ho slyším, mě to strašně zalichotilo, že on zve smíchy v portálu. A najednou, jak já tam poskakuju kolem ní a všelijak s ní laškuju, tak najednou slyším z toho portálu, na čtyři a štěkej! Mně to bylo divný, co jako tohleto. Tak jako jdu blíž k tomu portálu a zase slyším, říkám, co jako to. Na čtyři a štěkej, no to by si člověk nikdy netrouf na divadle, jako když to není to. A teď ty lidi zvali, už byli takový rozdováděni, tak já jsem skutečně klesnul na čtyři a začal jsem štěkat. Že? Teď ovšem následek byl, že ta Adamová se šíleně rozchechtala, nevěděla vůbec, co se děje. Já po ní úplně jako pes a ona poskakovala, já ji pronásledoval. A teď jsem jako vstal a dělal jsem, že jsem jako zalaškoval, tak a jako ohromná legrace. A v tom jsme jako strnuli a on tam vlítnul, že? Čili on si dovedl připravit takovýto prostředí pro to a teď to namydlený blesk u něj bylo. Ne, že by začal nějak hulákat, on tam skočil, on měl nohu v takové sádře, on měl udělanou botu ze sádry, to měl zafačovaný. A teď tam jako přibelhal a postavil se jako socha. A lidi snad 5 minut tleskali, nebo co se dělo, já nevím. Prostě šílený aplaus a šílená sranda. To já znám, když měl takhle připravenou půdu pod nohama, tak si mohl s lidma dělat, co chtěl. On měl absolutní smysl pro absurdní komiku, která nemá žádnou logiku. On prostě, když byl v tom portále a říkal mi, co mám dělat, tak vlastně režíroval, ale on se vžíval do mý situace a on mě nějakým způsobem snad hypnotizoval nebo co, protože když to obecenstvo zve smíchy, tak to komikovi to dělá strašně dobře. On se
nějak převtělil do mě a říkal, co mám dělat. Já to dělal bez rozmyslu, protože to bych si nikdy netrofl na kolenou a štěkat, že jo, jako pes v normální hře, to je nemožný. Ale on si tím připravil půdu pro svůj vstup. To publikum bylo naprosto tedy, abych tak řekl, jako rozdělaný. On měl smysl pro tu smeč v tu pravou chvíli. Já mu to připravil a on tam vlítnul a ty lidi byli připravený na další chechtot a tohle, protože... A my jsme zvali na jevišti, on se smál potom, já jsem ho taky, mě se podařilo rozesmát. Takovou zajímavou situací, kdy on říkal místo víte, on říkal víte mě. A teď to řekl několikrát za sebou, já najednou boh do stolu a řekl jsem vím vás. A teď on se rozesmál a on se rozesmál, až mu tekly slzy z očí, jak zval. A ty lidi ale taky, celý to obecenstvo. Zkrátka, já nevím, ale to byl takový komik, který snad se narodí jednou za 500 let. To určitě. Pepiku, tuhle to, jak si vybraval v Burianovi, to si pamatuj. To bys mohl potom říkat v tom medailonku, víš? Samozřejmě. Co to vraždíš zase? To je Helenka Růžičková. Dej pokoj. V Neckách. Jo, ty Necky ty jsem poznal, tu Helenu už ne. Jo, a jak jsi to prosím tě stihl všecko? Divadlo, film, malování? No tak divadlo teď nemám, a když mám tři filmy najednou, tak třeba půl roku na Štětec nešáhnu. A když mám dva filmy, tak po nocích můžu malovat, když mám chuť. Takže ty jsi vlastně takový malíř recidivista, jo? Naivní recidivista. Správně. Ale... A jako malíř k tomu masovějšímu vydávání, jak bych to, no prostě ilustrace v knížkách a tak. Hele, to já ti všechno o tom povím, teď budeme radši, zůstaneme u těch srandiček, rozumíš? No dobře, já jsem pro. Já ti budu vypravovat nejlegračnější zážitek v životě, co jsem zažil. Na divadle, jo? Na divadle, jako konzervatorista, teda jako mladík. Jo. Ve Valštejnské zahradě. No tak ven s tím, no. Jochu. To objevili hru od mistra Kampánusa, Břetislav a Jitka, a šlo o to, jak Břetislav unáší Jitku. Břetislav pochopitelně nemohl přijet s Cadillacem, musel přijet na koni. Ale kůň přes den stěhoval, takže na zkouškách nebyl, takže přivedli koně na premiéru, netolickýho, aby byl hodnej. No a teď... K němu přišli ještě dva chlapí, který ho přivedli, oni je oblíkli do kostýmu a aby jo se nic nestalo, takže toho koně povedou. Jak si to tedy vysvětlovali tenkrát, že dva pěšáci přijeli s tím Řetislavem, já nevím, odkaď na koni. No na divadle je možný věc. A nám je možný všecko. No tak Jitka čekala na schodech, Řetislav seděl na koni a ty dva pánové, když přišel jejich čas, tak toho koně rvali z té tmy do toho světla, ale kůň odepřel tedy jít do těch reflektorů, pak to oslňovalo zřejmě, a nechtěl jít. Takže hra se jako zastavila a rvali koně do světla. No a já měl ale nacvičený, že utíkám na určitý místo. Takhle hledím do dály a pozoruju, jak oni mizejí s tou Jitkou, tedy ten Řetislav. No tak já na to místo utíkal, a jim se konečně podařilo takovým tempem, asi tak takhle, vždycky jeden krok, toho koně rvali do toho světla, až nakonec byl v tom světle, ale já koukal do dály a on byl pořád tadyhle ještě. Mezitím tam dostávali Jitku na koně ještě. Jitka čekala na schodech a bylo smluveno, pomocte té Jitce na toho koně a on s ním odjede, že jo. Tak oni oběhli jako koně a tu Jitku tadyhle pomáhali tak a teď ten Břetislav už byl nervózní a nadával jim takhle bylo slyšet něco. Tak oni tu Jitku bafli na koně šupří a ona přepadla na druhou stranu, tak oběhli zase koně, lidi řvali a tu Jitku už opatrně takhle nasadili na toho koně, takhle zádí k obecenstvu. Takhle byla přes toho koně. Jak balík, jo. Ty lidi hulákali obecenstvo. Já tam stál a čekal jsem, až přijdou. Tak teď zase toho koně rvali, on zase nechtěl jít z toho světla, tak to byl zase takhle krokem a tlačili do něj a všecko možný s ním dělali. Nakonec ho dopravili, že konečně byl přede mnou a teď měl zmizet v té tmě a já se dívám do dály, ale on nemizel. A on byl akorát tím netolickým zadkem, těma chlupatýma nohama přede mnou. Já stál za ním, tak jsem udělal takhle. No a tohle to se stane snad jako tobě ani
Claire by to nevymyslel nebo nikdo, ten kůň zvedl ocas a začal konat potřebu. A já hleděl do dály. Přímo do toho. Do té potřeby, jak? Jo. No tak to už úplně byla panika, že jo? Tak jsem odběh, kůň tam furt ještě byl, rvali ho a potkal jsem mnicha Hoblíka s nějakým Rubinsteinem, který hrál opata. A povídám jim, Břetislav, když prchal Břetislavem, být se nezdálný, brž Boreou, tak rychle Oryty naši uchvátil. Co to je? To jsou nějaký legendární postavy. Řekni mi to ještě jednou. Břetislavem, on když prchal být se nezdálný, brž Boreou, tak rychle Oryty naši uchvátil. Já stejně nic ne. No, že to byl fofr prostě. Borea, to je nějaký vítr nebo co. Aha. Vichr prostě zmizeli, že jo. A oni tam ještě furt byli. Na to byl řev obecenstva a já měl ještě něco říkat. A já povídám těm klukům, těm mnichům dvou, já povídám, já nevím, jak dál. A ty mikrofony to trošku jako vzali, ty první řady to. A ten naproti mě povídá, ty vole, tak něco kecej. To taky a já na to povídám, já vím nic, tedy ale zprostě. Až normálně bych řekl, já nevím nic, že jo? Já řekl, já vím. To, no. A oni to vzali, ty mikrofony. A teď byla zase taková jako panika chvíli. A ten opat takhle sprásknul ruce nad hlavou. A to měl v textu a povídá. Těmi slovy smrt mi působíš. A teď už to bylo takový, že jsme utekli jak cí uličníci odtamtud, kuň tam ještě byl, dál nevíme, protože jsme zahodili Kutny, oblíkli se někde ve tmě a utekli. Vynadat nám mohli až po prázdninách, až to byl poslední den školního roku. Žákovské představení ve Valštinské zahradě. Tak Pepíku, teda tohle rozhodně do toho Mirajdonu musíš vypravovat. To je lepší, než to s tím Buriánem. To já budu, ale ty vulgárnosti musíš zmírnit, víš? Tak já přeci žádný vulgárnosti nemluvím. No tak musíš ty... mě upozornit, hlídat to. No, co se tím dostalo, no, dobře. No, dobrý. Stejně, kdyby se to mohlo, tak by to bylo... No jo, tak podívej se. Na co jsem se ti to prodotal? Jo, ty ilustrace, to jsi mi neřekl. No tak já jsem ilustroval zatím Poláčka, bylo nás pět. Jo. Teď mají vyjít dvě knihy od Hrabala. Jedna má vyjít letos, druhá za rok, asi tak. Ty se udřeš. Vidíš, a ty ještě chceš na mě medail. Ale ne, podívej se, s přípravnými pracemi jsme skoro hotoví. Ještě dvě věcičky, to tam být musí, víš. Kam jezdíš na dovolenou? Na dovolenou jezdím nejradši k moři. Já mám rád průzračnou vodu, skrz kterou je vidět. A když nemůžu k moři, tak mám jedno takové jezírko, taky s čistou vodou. A já se ve vodě válím spíš než plavu a potápím se a nadechuju se jako hroch takhle a funím do té vody. A proměním se v takovou škebli a na nic nemyslím, to vypnu úplně. A to je nejlepší rekreace, uvolnění, protože člověk je zároveň v beztížném stavu. Ale bohužel teda těch čistých vod je čím dál tím méně. Za mýho mládí bylo hodně průzračných vod. A teď oni ty ryby krmějí, oni je krmějí neumělým hnojivem. To znamená jo. Všelijakýma těma a dávají to do té vody. Pro ty ryby je to lahutka, ale jako pro koupající už to není to osvěžení, co to bývalo, když člověk jako z toho vyleze a jak lakmusový papírek, který je žerohněda, že? No a Pepíku, nakonec teda, to si můžeš rozmyslet, víš, nakonec by tam mělo být, jaký máš přání? To ti můžu říct hned. No prosím. Chtěl bych ilustrovat knížky, ke kterým mám vztah. Chtěl bych dělat filmy s režisérama, ke kterým mám vztah. No to je vidět, že jsi naivista. No a pak ještě na mě čeká Brdečka. Ty jdeš za ním teď? No to snad ne. Brdečka napsal scénář k animovanému filmu, který bude z mých obrazů. Já do nich vstoupím, já ty obrazy rozhývám a tadyhle ten kouzelník, to bude můj sok a odpůrce, s tím se tam budeme potírat prostě. Tenhle, jo. Tenhle, jo. On je vyznamenaný. Víš? Heleď, tak Pepo, dej mi teďka ten můj portrét, já ti ho hned zaplatím. Počkej, to by byl melouch a kdo by platil daně, to musí jít přes Artcentrum. Takže já ty obrazy radši neprodávám, víš? Aha, aha. Tak to znamená, že obraz nebude, viď?
Až jednou někdy v nějaké galerii. Hmm. Tak hele, já si ještě udělám pár poznámek o tom medailonu, jak to dáme jako dohromady. Hele, píš si, co chceš, můžeš tady být třeba přes noc, tamhle si sedni, ale mě už nezdržu. No jo, no tak jste to viděli sami. Já nemám obraz, Pepík nemá čas, takže vážení televizní diváci, medailon Josefa Hlinomaze hned tak neuvidíme. Pepíku, víš co, zahrajeme ještě. To přes vás nejde. To můžu.